Česká legendární kosmetika Dermabol vznikla před 50 lety v barandovských filmových ateliérech v Praze a byla výsledkem spolupráce odborníků na filmový make-up a dermatologů z Ústavu lékařské kosmetiky. Její první produkt, Dermacol Makeup Cover, byl úspěšně uveden na evropský trh a licence na jeho výrobu byla prodána v roce 1969 dokonce i do Hollywoodu. Dermacol se tedy může pyšnit tím, že mnoho hollywoodských filmových hvězd září ve filmech právě díky make-upu z Prahy. V současnosti je Dermacol dynamicky se rozvíjející českou rodinnou firmou. Její majitelé, manželé Věra a Vladimír Komárovi, pečují s úctou o odkaz tvůrců úspěšného make-up coveru a pokračují v obdivuhodném příběhu tří generací, ve kterém se národní hrdost a tradice snoubí s inovací a láska ke kráse s ambicí vyrábět ty nejkvalitnější kosmetické produkty. Můj první kontakt se značkou Dermacol, nebo vůbec první povědomí o tom, že něco takového existuje, je tuším z roku 98, kdy mi s nějakými partnery a společníky přišlo jako dobrý nápad si v takové firmě koupit nějaký menší podíl. Můj život se ale se značkou Dermacol a firmou Dermacol propojil daleko víc v roce 2003, kdy jsem teda tu firmu začal řídit. Jako prvního důležitého člověka jsem si do té firmy dovedl svoji manželku, která začala řídit marketing. A záhy poté taky svoji sestru, která dneska řídí export Dermacol. Od té doby můžu říct, že se z Dermacolu stala opravdu rodinná společnost. Je to už více než 13 let a bez podpory žen konec konců by se ten úspěch jako nemohl v žádném případě dostavit. Navíc Dermacol je hlavně pro ženy. Když jsem před 14 lety přišla ke značce Dermacol a poznala její úžasnou historii, její skvělé výrobky, okamžitě jsem se do ní zamilovala. Své práci jsem absolutně propadla a věnovala jsem jí i veškerý volný čas. Stojím za vývojem nových výrobků, nových odstínů, nových barev, nových obalů. Svou práci miluju, protože je tvořivá a pomáhá ostatním se cítit lépe. Svět zpříjemňuje a zkrášluje. 50. výročí značky Dermacol jsme uvedli 13 parfémů, jejichž prezentaci jsme připravovali se sklenářským mistrem Bořkem Šípkem. Vůně představují pro značku Dermacol novou budoucnost a vyjadřují emoce a životní energii naší moderní společnosti. Dermacol si po celé desítky let své historie vybírá své tváře mezi českými a slovenskými celebritami. Podporovali jsme soutěž krásy Česká Miss. Dlouhodobě pracujeme s ambasadorkou České Miss Evou Kubalkovou, Miss World Tatianou Kuchařovou a také s nádhernou Miss Earth Karolínou Mališovou. Velký ohlas nám také přineslo spojení s olympijskou medailistkou a vítězkou světového poháru v biatlonu Gabrielou Soukalovou. Co se týče spojení s filmem, tak máme v oblibě velmi slovenskou a nadějnou herečku Judith Bardoš. Přípravy na výročí značky Dermacol byly velkolepé. Jsem nadšená, že mezi partnery patří dlouhodobě Národní divadlo, v jejichž maskernách se pracuje s líčidly Dermacol. Dermacol je k dostání jako ve více než 60 zemích světa. A i v poslední době nám export roste každým rokem minimálně o 20-30%. I tak tradiční produkt, jako je make-up cover, které už v uvozovkách používali po dnešní babičky, je produkt mimořádně populární mezi mladou generací. No, takže je to produkt, který dneska zase používají 20-leté děvčata, což jenom dokazuje, jak nadčasový produkt se jim tenkrát podařilo vyvinout. Vzhledem k tomu, že se nám v poslední době velmi daří, tak si myslím, že je správné a přirozené, že je potřeba myslet i na ty, kteří neměli v životě takové štěstí.
Spolupracujeme proto například s naší přítelkyní, herečkou Zdeňkou Žádníkovou, podporujeme její nadační fond. Dermakol je vlastně krása vytvářena v České republice. Krása je pomíjivá, říkala moje babička Aneška. A proto bych chtěla popřát značce Dermakol, aby byla nesmrtelná. Dermakol. Česká legendární kosmetika s láskou ke kráse mění svět už 50 let. Oslavte s námi v Národním divadle naše zlaté výročí s diamanty. Získejte jeden z 50 diamantových prstenů exkluzivní kolekce Dermakol, kterou vytvořila společnost DIC. Více informací o soutěži na dermakol50.cz.